8. a 9. ročníků základní školy a mateřské školy v Myslibořici. Ukážeme vám, jak využíváme přírodní učebnu v rámci vyučování. Jak chtěl Trantůmberg Rakonošovo koření. O posvícení si Trantůmberg pochutnával na pečínce. Au, ježišmarja, to je bolest. Jemnost, pane, co vás bolí? Zub, dělejte něco. A co máme dělat? To je ale neštěstí. Kubo, běž po kředovi list, já si tím uvařím heřmák. Neotej se tu, jemnost pána bolí zub. Ale to je snadná pomoc. Dojdu pro kováře, ten vytrhne zub i spašenému koni. Ven! Už nebolí? Bolí. Počkejte, já dojesu koření po nebožce bábě. Anče, hajní, Kubo, nebolí. Au! Ach, jich over. Co se stalo? Chytla je horká nemoc, fantas, běž ke Krakonošovi pro koření, jinak budeš do večera vdova. Milost, pane, jestli mi nepomůžete, tak budu do večera vdova. Co to povídáš? Dejte mi prosím hořku koření, já měla po nebožce bábě, ale to si nechal milost pán, prý kdyby ho se chytli zuby. No, že jsi to ty. Moc vám děkuji. Tak se mi zdá, že zase Trautumberg něco chystá. Vy už nejste nemocní? Ne, milost pán poručil. Anče, stroj se, jdeš na Jarmár. To se nestydíte? Teď Krakonoš to koření dává lidem zadarmo. Kubo, tak ty přece pomoct. Je, to jako by tam bylo kamení. Takže jo. Au, ježišmarja, můj zub. Anče, honem, koření po babičce. Tam je taky kamení. A takhle budeš chodit tak dlouho, dokud nepřestaneš škodit a šidit. Ono není radno řešit na lidskou dobrotu, natož na ně chtít ještě vydělávat. Zatímco deváťáci hrají v amfiteátru divadlo, páťáci si hrají matematicko-logické hry.